No, tak přesně taky to začíná. Že ti přijde domů dopis a je dostávám rád. A to je vždycky taková chvíle napětí, jaký, kdo ti napíše, z jaký věznice a jestli bude ten příběh něčím nový a zajímavý. A tady to čtení dopisu je na začátku té práce s těmi klienty a pochopitelně i s těmi rodinami. On je prostě schopný jít ze smetím a přijít za 3 dny. Prostě nevím, jak to dělá, ale on odejde v pantoflích a v trenýrkách ze smetím a vrátí se za 3 dny. A kde je? V dílně nebo někde prostě s kamarádama. Zrovna mu někdo nabít po cestě s tím odpadkovým košem. Hele, nechtěl by si mi tamhle namalovat na hasičárnu svatýho Floriana nebo koho oni to mají za patrona. A on řekne, jo, jasně, jedu. Mobilní telefon mu prostě nic neříká. Ale můj manžel je speciální recidivista, který má pocit, že se musí starat o své děti, nebo ho měl teda aspoň. A momentálně za ním skoro už 2 roky dojíždím do Kinčperka na to hří. Což je docela jako z ruky. Třeba určitě pro mě je to jednodušší v momentě. Já, tady se člověk nějakým způsobem naučí režim, vycházet s lidmi a dá se říct, že se může akorát tak trápit vevnitř, ale neudělá nic jiného a rodina a všichni ti, kteří tam čekají, jsou ochuzeni o moji pomoc a jak citovou, tak materiální, takže oni jsou na tom o mnoho víc. Oni jsou spíše trestaní než já. Tady určitě se všichni z těch výtvarníků, kteří tady byli, s kterými jsem se potkal, se hodně velkým způsobem zdokonalili v té své profesi. Takže nestratili alespoň v tomto třeba ten čas, který tady museli trávit. A tak to vnímáte i vy teda? Samozřejmě, tak to vnímám já. A je to tady jediný pozitivum toho asi pobytu tady. To horší je vzpomínky a ten čas, kdy nemůžu se nějakým způsobem odtrhnout od přemýšlení na manželku, na rodinu a usínání večerní. Takže ten trest je spravedlivý za moji nedbalost, ale příliš dlouhý teda. Nemám možnost ani nic splácet a spíš ty dluhy rostou, nebo se zastavily, některé rostou, ale já vylezu ven, vyjdu na tu svobodu a budu, dá se říct, ještě v horší situaci, než jsem. Líbí to, že oni jako tomu klukovi nic, který jim udělal poměrně dost velkou neplechu, než šel do vězení. Takže oni evidentně deklarují to, že ho dál milují. A dobrý den, Petře, tak Honza. Tak za 5 minut jsem u vás, jo? Dobrý, tak zatím jsme. Ale že zároveň trvají na tom, že si zaslouží svůj trest a mají takovou intuitivní představu o tom, jaký by ten trest měl být a jak dlouhý a vlastně mu nechtějí nic jako zdarma odpustit. Tak zde v tomto objektu končila feťácká kariéra mého syna.
Po několika podmíněných rozsudcích byl konečně odsouzen natvrdo, takže teď už si užívá to, po čem toužil celý svůj nezralý věk. A byl jste tady už někdy v tomhle místě? Nebyl jsem tady, je to prvně. Věděl jsem o tom, že se to tady schází, ale jako nikdy jsem nenašel v sobě odvahu, abych sem přišel a nějak to kontroloval. Samo o sobě toto místo, jak vidíte, to hovoří samo za sebe. A vy jste tady byla? No, já jsem nebyla vevnitř, ale byla jsem tady u toho baráku. Než tady ležel s horečkou, tak jsem mu tady vozila horký čaj. Víš, to jsem ani neřekla. No, když neměl kde přespávat, přes zimu hlavně, že jo, v létě. To bylo kdekoliv, ale přes zimu, protože jsme ho vyhodili z domu, takže neměl kde, tak musel tady. A nevěděli jsme o něm, jenom prostě když zavolal, že potřebuje třeba nějaký prádlo, nebo když byl právě nemocný, tak se mu sem přivezla ten čaj horkej. To měl fakt horečky, no a to bylo tak jako všechno. Když zavolal prostě, že něco potřebuje, jinak jak začaly ty drogy, tak to nešlo. No, protože nám jako doma bral věci, bylo to prostě věci, peníze. Věci, já jako živnostník jsem měl určitý nářadí, určitý materiál, hlavně barevné kovy. Věděli jsme třeba, že kouřil marihuanu, to jsme věděli. Ale tvrdý drogy do poslední chvíle zapíral, že ne, že to není pravda. Když jako podezření bylo, ale nevěděli jsme to. Opravdu ne. A teď už to víte? Ano. Teď nám to, když je ve vězení, to přiznal, co všechno bral. Opravdu už to přiznal. Takže končil na heroinu. Jako zamává to s tou rodinou, že jo. Jako je to i pro ten vztah, je to strašně zatěžkávací zkouška. Jako. Protože samozřejmě já jsem ho bránila, že jo, protože přeci jenom ta máma, no. Takže když byl vyhozený, tak já jsem vlastně brečela doma, že jo. No. Jako bylo to hrozný. Snad to máme za sebou. Když nám hrazili exekuce, tak totiž nám nic jiného nezbývalo. Nezbývalo nám nic jiného, než prostě ho odhlásit z trvalého bydliště, protože jak se začali soudní vykonavatelé a exekutoři podávat dveře, tak jsem si říkal, chlapče, já celý život makám poctivě. Od nikoho jsem nikdy nic nedělal, že na všechno jsem si musel vydělat a teď bych o to měl kvůli tobě přijít. Tímto pádem jsme to utrhli a pak se nemůže nikdo z lidí divit, že prostě jsme ho úplně vyřadili z rodiny, protože to bylo vlastně ohrožení celé rodiny, jeho sestry, nás, rodičů. My jsme vlastně nekomunikovali jako o něm vůbec. Já jsem vlastně o něm nesměla vůbec mluvit doma. Takže jsem neměla s kým, že jo, s kým takovýhle věci se nedají vlastně s nikým probírat, že jo, s kým. Takže vlastně jsem to jakoby dusila v sobě. Jsem vlastně hledala pomoc vlastně na tom internetu a došla jsem tady k té skupině, takže jsem se jim vlastně přihlásila s tím, že tam pojedu sama, ale nakonec jsme se domluvili, že tam zkusíme jít spolu a to jako to opravdu pomohlo. A vyčítal vám Alena někdy něco? Ne. Jako skrze Martina? Dá se říct, že nás to jako dalo dohromady. Potom, když já jsem povolil, přestal jsem se cukat. Jo? Že prostě jsem ho vzal jakoby na milost. To už jsme s váma zažili tady, to trošku už, jo? Já jsem si to vlastně, já jsem to mapoval teda a mám obrovskou radost. Jak tam milost, jako, jo, když ho, že byste byl ze mě v nějaký době v nějakém vztahu, že jste ho zcela odmítl? No, úplně. Jako včetně návratu domů. Že jsem se nechtěl o tom ani doma bavit. Jako byl jsi prostě nebo konec, jo? Mi na to tady říkala, že prostě to byl konec, kdy prostě byla na to na všechno sama. Aha. By to nějak... Že se ti už prostě odmít zabývat, jako úplně. No a pak mi prostě říkala, poprvé, když zašla ty vaše stránky, tak jsem sem ani nechtěl jet, ale říkám si, ona mi rozbije auto. V Praze nic moc neumí.
Jo, bude bloudit, tak říkám, pak s ní pojedu, no. Ale je to pravda, když jste tady byli poprvé, tak jste byl takovej jako odměřenej. Takže věříte, že vězení to vyřeší? Určitě. Určitě věřím tomu a sám podle jeho slov říkal, že škoda, že to nepřišlo dřív, protože on měl asi 5 podmínek a ty podmínky prostě neměly výchovný účinek jako to vězení, kdy prostě se dostal do toho detoxu a kde ho prostě spás nějakým způsobem. Má náplň práce celý den, prostě perfektně to funguje, jako já jsem vždycky byl, v zásadě jsem manželce řekl, že už ho nechci ani vidět. Pak jsme začali spolupracovat s panem Frankem, tak mě manželka na tu skupinu přemluvila, tak jsem tam jel a svým způsobem mu děkuju za to, že jsem toho syna vlastně vzal zase zpátky, tak nějak a pomůžu mu v tom, aby jako zase se dostal na tu správnou cestu. No. Víc k tomu těžko něco říct. No já z toho mám strach, protože v první řadě on má dluhy a musí se na práci. A jako nebude to lehký. No. A budete muset nějak pomáhat? No, já myslím, že jo. Ale říkám, zaplať pánbu, zatím vypadá to tak, že se konečně chlapec rovná, že se vrátí jako řádný člen společnosti. Jsem objednaný tady do agentury na Rubikon, vlastně ohledně práci. Je to agentura, která pomáhá lidem, kteří vychází z výkonu trestu a víceméně je to takový jenom opatření prostě, abych se pokusil najít práci. Tak venku jsem necelý měsíc teďkon a já bych řekl, že to je těžší než tam, jako určitě to je těžký a řekl bych možná těžší než nástup. I když člověk si vždycky zvykne, takže jde o to jenom začít tou správnou nohou a opravdu pro lidi, kteří jako nemají tu podporu nějakou v rodině nebo někde, tak je to návrat dost těžký. Já nemít rodiče, tak nevím, kde bych byl, ale systém bych řekl, že člověku spíš uškodí, než pomůže. Není to dobře vymyšlený prostě, pro lidi, kteří se vracejí a nemají kam jít, tak to rozhodně není vůbec dobře vymyšlený. Je důležitý prostě, tak jak si člověk tam zadá nějaký ty cíle, tak to prostě většina lidí opustí věznici a najednou na všechno zapomene. Jako kdyby se nic nedělo prostě. A já si zkrátka myslím, že je lepší držet se toho, co si tam člověk jako naplánuje. Co drogy? To už je pasé? Drogy jsou pasé, no. Tak právě to je taky jako jedno z těch přesvědčení prostě bylo jako s tímhle s tím. A já si myslím, že by bylo škoda jako se do toho vracet, protože člověk po nějaký dvouletý abstinenci prostě jako má tu šanci, ten organismus je vyčištěný a já si myslím, že by to byla velká hloupost. Takže snažím se být soběstačný, i když určitě bez té podpory by to nešlo. Máš třeba nějakou holku, přítelkyni? Zatím přítelkyni nemám, ale už se na tom pracuje intenzivně. Je to o tom, že on neplatil předtím, že? Takže ty děti ty peníze neměly. A ty matky jdou k tomu soudu proto, aby z něj ty peníze dostaly. Jenomže soud ho zavře a nedají mu tam práci, protože ji prostě nemají pro něj tu práci. Tudíž on nevydělává žádný peníze a ty matky zase nic nedostanou. A ještě jako tam je ten fígl, že on až vyleze, tak to, co jim dlužil do toho nástupu trestu, tak bude muset zaplatit. Ale to, co by měl jakoby jim dávat během toho výkonu trestu, tak když tam nemá práci, tak to zaplatit nemusí. Od toho je jakoby osvobozený. Takže oni ještě přicházejí jakoby tím, že ho nechají zavřít o peníze. Takže to nemá vůbec žádnou logiku. Já jsem ze začátku byla vlastně na rodičovský dovolený, takže mě chodil rodičovský příspěvek a přídavek na dítě. A teď chodím do práce, já pracuji jako osobní asistentka, takže taky nic moc, protože platy v sociálních službách jsou mizerný. Ale dá se to. Není to jako, že bychom si mohli nějak vyskakovat. Čauky. Ahoj.
vlastně má polovinu trestu a 14. března má soud, protože jsme podávali žádost o podmínečné propuštění, tak ho možná pustí domů za měsíc. No. Manželka v pořádku dorazila, čeká na návštěvní místnosti, poučenej jste byl, standardní postup, samozřejmě. Předtím, že jo, tak jsem byla jenom blbá ženská. A teď máš jako to, co ty, jsem stejně, já měla pravdu, že jo? A ty nejsi blbá ženská, jsem si to akorát myslel. Ty jsi si ale myslel špatně. Jsi především parťák, jsi vyhlavný. Jo, malý tlustý kamarád. No, tak trošičku jsi přibrala, no. A to je tím, že jsi maličká. Kdybys byla větší, tak se to ztratí. Ne? No, já jsem pracoval v... To už dneska je asi 6-7 let, jak jsem pracoval chvíli s ilegálníma imigrantama v takovém táboře záchytným. A to bylo vlastně vězení takový. Pro ty lidi, co neměli papíry, tak oni je třeba po půl roce zadržování vyhostili. A tam už byly mříže. A potom jsem pracoval přes 2 roky v charitě pražským. No a tam oni věděli, že mám tady tu zkušenost, tak protože charitě patří i ta práce s lidmi jako s pachatelama trestní činnosti. A tak mi dali rozvíjet takový starší projekt, co tam měli. A říkali jako, že jo, ty jsi vlastně jako tak trochu dělal ve vězení, tak to by tě to mohlo zajímat. A mě to jako fakt zaujalo docela. Tak jsme založili s Petřiškou a s Jirkou Matajem to občanské sdružení za branou. Tomu už je 2,5 roku. To bylo v březnu roku 2010. Někdo čeká, někdo nás osloví, ale se tím jeho příbuzným je trest 3 roky. To znamená, že pokud se, jako, si sedneme, tak je to na dlouho. Jako, jo, docela. A buď to přibývá důvěry, nebo ubývá. Samozřejmě, že jsou případy, i kdy ubývá, pokud přibývá, tak je to celkem logicky vlastně korunováno tím, že my se přemluvíme za to podmíněné propuštění. Prostě moje dcera si vzala za manžela nesprávnýho úzkýho. Nechali tady prakticky s 2 dětma. Lumpačil. A láska je slepá, no. Dcera asi věřila, že se zlepší, nevím. Tak je tady prakticky nechal s 2 dětma. Bez ničeho, takže jsme obstarali byt, všechno jsme obstarali. A prakticky 13. ledna 2011 moje dcera měla údajně někoho zabít, nebudu se v tom pitvat. Jenom proto, že si šla ke kamarádce pro stoleček medvídka půl a pro záclony.
aby prostě 14., když se její manžel měl vrátit, mu dokázala, že přesto všechno, že jí tady nechal, se uměla sama postavit na vlastní nohy a s těma dětma to tady zvládnout. Stalo se tohleto a všechno je špatně. Děti jsou bez mámy, bez táty. A tak jsem si z toho dětského domova vzala já. Babi, mám tě vás. Já se taky. Tak se mi No. Ty jsem já. Ne, to je fanoušek. Jo, taky fanoušek. Ty jsem já. Ne, to jsem taky já. No. To mi maminka dává na píka. A kde je to? Maminka. Vy jste viděli, jak já mám o ně strach, to si neumíte představit. Víc než o vlastní děti, jo? Ty jste bral jako jinou takovou spartianskou výchovou, ale tady to nejde. To se bojíte, aby se neodřeli. A to jsou rabíři svým způsobem. A bojíte se, aby nebyli marot a prostě jakový. Tak jaká byla návštěva? Dneska je to kolik dní, co jste byli? 14. Jak to prožívají teda ty kluci? A oni teda věří tomu, že to je nemocnice? Zatím ještě říkám, že je maminka v nemocnici, jdou že je nemocná. Do věznice, ale myslím. Tak. Ale fanoušek už je tak chytrej, že už babičko a proč tam byli ty policajti, tak se to dá omluvit, ale to už je na hraně. Už s tím budu muset fakt vyrukovat, že prostě maminka zlobila. Tak já nevím, jako nevím, ale myslím si, že nějak to vymyslím, vyšpekuluju. Moje dcera byla odsouzená k 12 letům. Trest si odpíkává ve Světlí nad Sázavou. Já, i když jsem dělala brigádnickou činnost, protože se nechci dostat do žádných problémů, tak jsem skončila ze dne na den v práci, protože jsem se rozhodla, že ty kluky nenechám dlouho v tom dětském domově tady v Mostě. 8 měsíců trvalo, než mi prakticky dali rodinný přídavky, mateřskou. Dostala jsem se do dluhů, neplatila jsem pravidelně nájem. No a tak je to tak, že se musím vystěhovat z bytu. A v okamžiku, když nabyl rozsudek právní moci, že teda mi jsou děti svěřený, tak mi dali mateřskou. Takže můj život se změnil na starou maminku, jak se říká, takovej ten život mladých holek, no. Dcera to ve věznici vzala za takovej správnější konec. Různý aktivity, pochvaly, rekvalifikační kurzy, protože chce si dát ten pokus, že by ji prostě možná pustili na 2/3. To je za dlouho? No, tak teď v lednu tam bude 3 roky, takže když to vezmeme, že by to bylo 8 let na ty 2/3, takže ještě nějakých 5 let a pár měsíců. To je docela slušná doba. To je to slušná doba. Takže co si budeme přát? Abych já to zdravotně ustála, aby jsme to vůbec všichni ustáli, abych ty kluky prostě nějak vytáhla. No tak životní minimum, protože mám ještě syna, je 9070 pro 4 lidi. Máme 10 143. Z toho zaplatíte nájem, inkaso, platím tu nejnižší televizi, protože potřebují kluci koukat na pohádky. Zbývá nám 1900 korun na měsíc. Někdo si řekne, je to plno peněz, někdo vás polituje, ale dá se to. Tvrdě, krutě, ale dá se to. Já jsem tak jasný, jo. Něco dobrýho, to je Vysočina sána, Ruško, nemáš menší balení, tady toho je měkno.
Tak to tady na mě čekalo. Nevíte, co to je bombóny? Ničíte jim prakticky nožičky od malička, protože jim nemůžete koupit nový boty. No, sválně. 103. Chodíte po charitách, zvou vás do církví na oběd, dají vám tašku s jídlem. Kupujete oblečení za 2 koruny kus. Chodíte pro rohlíky za 1 korunu, den starý. Ale máme se rádi. K tomu není co dodat. Tohle to stáhnete už 3 roky. To 2,5 v lednu to budou 3 roky, no. Kdy to bylo nejtěžší? Kdy to bylo? Nejtěžší. Teď je to nejtěžší. Teď. Protože 31. mám soud ohledně pěstounský péče. Jelikož rodiče pracujou, tak to 15. mi teď sdělili, ať se nehroutím, že to asi pravděpodobně nevyjde, že z těch odsouzených budou chtít vytřískat co největší výživný, ale není to tak, tam teď jsou taky dané hranice. Takže vystěhovat se musím z toho bytu, protože jsem udělala ten dluh. Vy chcete úplně teda změnit region? Jako? Úplně změnit. Já už jsem tady to bude všeho nabažená. A bude to lepší pro kluky i pro dceru, která se jednou vrátí. A i teď pro nás to bude časově dostupnější, finančně dostupnější. A hlavně potřebuji už asi změnu lidí, změnu úřadů. O vaší žádosti o projednání odměny pro propuštění z výkonu trestu odnětí svobody. Já jsem třeba slyšela, když jsem byla na poslední návštěvě, tak manžel říkal, že prostě při posledních půlkách z 11 pustila jednoho. Do poslední chvíle. Máš tady,
Ahoj. Čau. Ty jsi Finka, pojď si. Já už se tě chtěl. Já se tady pan vyfotí, jo? No. Dáš mu kusinku a zpomalinku. Velikou. Jaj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 
Ano. Jo. Jo. Ne, doď. A tebe to mi čeká všechno. Čeká mi. Mamince oplatit to, co do mě investovala, ty nervy. Tady zkrotit jednoho divokýho choře. Vždyť to není chod. Já jsem chod. Chod, být chod. Ty oslíku. No. Honzíku, kde jsi na to přišel? Oslík to sám trošku, to je pravda, no. Máš bor, Honzí. Kdybys měl šanci se dostat ven, kdyby zvenku nikoho neměl? No, řekl bych, že takřka nulovou, protože když nemáš jak morální podporu, tak podporu člověka zvenku, který ti vlastně zaručí požadovaný někdy i nesmyslný požadavky soudu, který ti umožní jít na podmínečný propuštění pouze s tím, když dokladuješ práci, což je asi nejobtížnější věc, sehnat zvenku někoho, kdo tu práci přislíbí nebo přislíbí bydlení, tak ten vězeň nemá takřka nulovou šanci dostat se jakýmkoliv způsobem si zkrátit trest, když by měl vzorné chování a všechno. Pokud někoho venku má, tak ten dotyčný mu to sežene a stejně to z 90% odvod, protože venku je nedostatek práce a potvrzení o práci jsou většinou pouze fiktivní, tím pádem vlastně už to je pro počátek sehnání tohoto z toho volňásku do civilního světa je vlastně začíná malým, sice nepatrným podvodem, ale začíná podvodem, což je hrozně špatně postavený. Když už prostě odsoudí člověka za alimenty, tak by to měli uvážit a udělat tak, aby on byl schopen, teda když už musí být ve výkonu trestu, aspoň zajistit tu rodinu finančně, nebo ty děti. Nějakým způsobem, nějakým prostě málem. Oni ho potrestají za něco, co mu vlastně pak ve finále dovolí, protože tím, že ho zavřou, tak ho jakoby neukážou mu tu správnou cestu. Oni mu řeknou, no fajn, tak tady budeš teďko, tady budeš bydlet, tady budeš spát, tady budeš jíst. No a práci pro tebe nemáme, tak nebudeš platit to výživný, že jo? Což je to, za co ho odsoudili. To je prostě, měli by to vymyslet jinak. Měli by to prostě přehodnotit. Neříkám, že domácí vězení by to vyřešilo. Myslím si, že nějaký pracovní tábor, kde by ten člověk fakt byl celý týden a makal, a ty peníze šly někam na účet těm dětem. Můj příběh samozřejmě nekončí, protože jsem se rozhodla, že dál budu pomáhat těm lidem, kteří to potřebují. Já se svýma zkušenostma už můžu dneska fungovat jako průvodce, řekněme. Propuštění v jedné třetině a zamítli jim to. A my to víme. A my to víme, takže... Je to čerstvý, tak jsme jí přišli podpořit trošku a dodat optimismus na dalších půl roku. Jsme zvědaví, jaký bude rozpoložení. Eva je na tom poměrně hůř, než jsem já, protože Eva má ty děti dvě. A oni mají hypotéku na barák, hodně vysoký půjčky a vlastně mají před sebou ještě docela dost toho trestu. Moje představivost prostě nesahá
Vůbec si neumím představit, co nás bude čekat. Myslela jsem na tebe hodně, vzpomínala jsem na to, jak jsi říkala, že ten první půl rok je nejtěžší. Doufám, že máš pravdu. A psychický stav teda je... No tak neberu žádný léky, odezdávám se Bohu a je to těžší, než jsem si myslela, když přijdu takovýhle zkoušky. Když jako člověk řeší s těma dětma existenční stránku, že v podstatě přežití, kde bude, jestli přijde vodu, jestli bude mít z čeho zaplatit vůbec elektřinu, jestli teda platit dům nebo tu elektřinu v tom domě. No a teďkom seš na tom finančně jak? Jaký máš rozpočet na měsíc? No, teď jsem na tom líp, než jsem na tom byla, protože když Roman nastoupil, tak trvalo dobrý 3 měsíce, než jsem měla nárok si vůbec zažádat o nějakou pomoc od státu. Takže mi byla schválená hmotná nouze 5 620 korun. 5 600 mám hypotéku. A příspěvek na bydlení... přes 4 000, to byly první 3 měsíce a teď je to 5 000 a z toho platím 3 000 elektřinu. Takže to je pomoc od státu. A na Elišku mám 2 000 alimentů, takže mi zbývají na živobytí 3 000 měsíčně. Přídavky na děti? Na ty nemám nárok, protože jsem se měla dobře v roce 2011 a je vlastně do září zajímá rok 2011, jaký jsem měla příjmy. Oni mi dali 500 na dítě. Takže z těch 3 000 já musím nějakým způsobem... A to je mírný zlepšení teda, jestli jsem pochopil? To je výrazný zlepšení o ten příspěvek na bydlení. Předtím jsem měla vyloženě jenom tu hmotnou nouzi, těch 5 600. A to ještě až někdy od dubna. Ty máš teďko nějakou tu práci? No, já to mám tak, že teďka ne, protože nemám hlídání. Takže od září mám možnost jít dělat brigádu. Když Roman nastoupil, tak nám obou bylo hrozně. Úplně strašně. Ještě předtím, než nastoupil, tak já jsem do toho šla s tím pocitem, ano, já budu ta žena, já budu ta silná žena, která jemu dá tu oporu, která ho prostě podpoří. A při první příležitosti jsem sebou tady prostě švihla o podlahu, dolezla do postele a nebyla schopná vůbec nic. A věděla jsem, cítila jsem ho. Cítila jsem jeho žal. Mně se třeba když byl na tom nástupním oddělení v 5 hodin ráno, jsem prostě, mě to vzbudilo, věděla jsem, že je mu zle. A jsem tenkrát si našla na internetu kontakt na vězenského kaplana, zkontaktovala jsem ho, řekla jsem mu situaci, otevřeně jsem mu řekla prostě, co jak bylo, jak to je, a on za ním začal pravidelně docházet za Romanem. A on uspořádal sbírku v Plzni v kostele a v podstatě mě neznámí lidi se složili taky na nás. A těším se, až se s nima setkám. A Roman teda pracuje? Roman pracuje, 10 hodin ve stoje svařuje. A ty jeho peníze, teda, který ho dělá? No, věznice za ně vyinkasuje 18 000 za jednoho toho pracujícího, pokud chodí všechny ty směny. Těch teďka bylo 25 dní z toho měsíce. A on dostane 4 500. Z těch 4 500 dostane 1 000 korun kapesný. Strhává se nějaký dluh vůči státu a platí si pobyt v té věznici. Čili k vám nedojde? K nám dojdou peníze. Teď jsme žádali o alimenty na děti, tak to vyřizovali. A protože Roman má vlastně 2 děti, Ríšu, syna z předchozího manželství, a Románka, tak by se měla ta část rozdělit mezi ty 2 děti. A Dáša, bývalá přítelkyně jeho, která je na tom teďka finančně dobře, se toho zřekla jako v Románku v prospěch. A nenapadlo by mě jako před nevím, třeba 4-5 rokama, že to bude takhle tvrdý. Že mě to zastihne s dluhama, nepřipravenou. Jo, když se člověk celou dobu ví, že jo. Že se snažila nějakým způsobem zabezpečit podnikáním, který nevyšlo. Jo, takže pořád tam bylo takový nějaký, ano, i když to přijde, i když ty nastoupíš, tak já tady budu nějakým způsobem to táhnout dál, než se vrátíš. Jo, jediný, co tam bude špatně, že nebudeme spolu. Nečekala jsem, že to bude s tolika problémy. A myslím si, že kdybych nevěřila v Boha, tak bych spáchala sebevraždu. Tak to na mě dolehlo, ten Romanův nástup a těch 8 let toho stresu. Já se upřímně řečeno neumím představit, jaký to je 8 let nebo jakoukoliv kratší dobu
čekat na to, jako být v této situaci, v jaké jste byli. Jo? Já to možná trochu nasazuju na tu, jako teď to říkám jako čistě jako lidsky, ale o to víc rozumím třeba té amnestii, že když se někdo v tomhle stresu, byť byl vinen kdysi, jo? Ale jestli má kolem sebe tolik příbuzných a děti mezi tím a on žije prostě, vezme si tu hypotéku, protože musí žít prostě, tak jak to dopadá na všechny kolem něho, že z tohohle hlediska já té amnestii v tomhle, v tom rozumím. Jako jo, taky. A proč se stěhujeme, jak jsme minule spolu mluvili, když jste tu byli naposledy, tak jsem vám říkala, že si budu pohrávat s tou myšlenkou, že jsem si dala k soudně žádost o přidělení pěstounské péče. Ta mi byla schválená, takže ta myšlenka už je teď reálná a proč se teda tam stěhuju. Bydlela jsem v družstevním bytě, dostala jsem se do finančních problémů, Krušnohor mě prostě chce vystěhovat soudně, nedali mi možnost splácet, co jsem prakticky nezaplatila, ty tři nájmy. A nejpodstatnější důvod taky toho, proč se stěhuju, je to, že chci být blízko dceři. Tak s jakým rozpočtem operujete teďka? Budu operovat s rozpočtem 21 tisíc. Což je o 100% víc. To je o 100, dalo by se říct, to bylo 10 143. Tak, holky, děkuju moc. Děkuju panáku. Poslední. Ne. Určitě ještě přijdete se podívat, ne? No už ne. Už je konečná. Až potom sem přijedu, tak si ještě přijdu něco koupit do zásoby. Maruško, mějte se hezky, ahoj. Naschle. Jsem teď taková nabuzená, šťastná, protože všechno to špatné po těch třech letech je konečně tak nějak za náma. Už nikdy nebudu moc říct klukům, kluci musíte počkat, až budou korunky. Teď už se nebudu muset rozmýšlet, jestli můžu koupit jeden banán, jeden pomeranč. Ale každému koupím banán a pomeranč. Ahoj, ahoj Beruško. Ahoj. Co pak je, co se stalo? Budeš ti ten meč ode mě? To bouchadlo vybereš si. Tak si vyber bouchadlo a já dám něco mamince, jo? Úplatky. Teď koupil na pouti. No, úplatky. Honzuku, jak se s tím bouchá? Těsně vedle, do hlavy, máme skřížený zbraně, počkej, musím jít. Tohle to je úžasné spojení všech mých snů, který jsem měl předtím i v těch dvou letech, co jsem ty svobody měl hrozně málo, tak tuhle to vypadá dobře, že to přinese i finance a je to relaxace, i je to věc, která mě prostě hrozně moc pere a baví. Jsem tak pracovně nádherně vytížen, že nemyslím na věci nebo na neřesti, které jsem dělal předtím. A mám z toho velkou radost a potřebujeme nějaký finanční prostředky přes to léto, takže vlastně se věnuju především tomu malování na děcka, tomu bodypaintingu, protože to nějaké peníze přinese a i práci a hlavně
bych se chtěl připravit potom opravdu dokonale na příští sezónu. Teď tak jakoby sbírám zkušenosti ten příští rok, že bychom se mohli jakoby osamostatnit a dělat tyhle ty věci společně, celá rodina. Mám radost z toho, že už mi z mý okolí dalo najevo, že asi ten trest, který jsem si odpikal, k něčemu byl. To je asi to pozitivní, co mi hodně moc dává energii prostě do budoucna. Nejtěžší je začít zvyknout si na to zase žít ve dvou, teda respektive u nás ve třech. A to osamění moje i Berušky, prostě tam něco prostě něco změnilo. A ještě to bude nějakou dobu trvat, než si zvykneme na to žít tím životem zase, jako jsme žili, nebo lepším, než jsme žili. Máš ty subjektivně někde na dně duše pocit, že ti něco dluží? Mám být hnusná? Mám. Mám. Teď bude hodně záležet na tom, jestli on svým chováním a svým nějakým jakoby uvědoměním si té situace mě dokáže vytáhnout z mýho kriminálu. Jsem prostě 2 roky žila z ruky do huby a 2 roky jsem prostě tamhle mila černý nádobí a starala se o cizí děti a utírala zadky cizím důchodcům, zatímco jsem prostě mohla být s Janečkem. Že? Teďko teprve se jakoby přihlásily takový ty věci, který, kdybych nebyla ta silná žena, tak bych je řešila během těch 2 let. Takový ty jako pláče a bolesti a já nevím, takový to kňourání ženský, takový to klasický. Ale to já jsem nedělala. Že? Najednou prostě ze dne na den se ti obrátí život, který trval 2,5 roku, úplně na ruby. Úplně se dostaneš někam jinam a nestíháš. Najednou prostě a je tam i jistá únava, jakoby. Naše svépomocná skupina ještě není tak daleko, ještě neběží tak dlouho, abychom my byli schopni jednoznačně poskytnout nějaký tvrdý data o tom, že je tu přímá souvislost mezi členstvím ve svépomocné skupině a nerecidivou třeba těch blízkých vězňů. Ale co víme, díky tomu, že jsme právě v kontaktu už během těch 2 let, co ta skupina funguje, jsme v kontaktu s těmi prvními členy své pomocné skupiny, tak vidíme, že došlo k určitému posunu v tom třeba spolužití těch lidí, jo, toho bývalého vězně a jeho přítelkyně nebo manželky, matky jeho dítěte. Rodiny vězňů a blízcí nepotřebují zákon, který by je chránil, ale potřebují svou vlastní aktivitu plus aktivitu nějakých občanských sdružení na zcela soukromé svobodné bázi, aktivitu, chuť se potkávat a pokud dají dohromady dobrý projekt, tak v této zemi naštěstí existují různé instituce, které jsou takové projekty schopné podpořit a to je nutné brát jako gesto v podstatě i politické. To je to, na co my čekáme, nikoliv na zákon. Jo, takže takový to, jak jsme se na začátku říkali, že vlastně tím, kdo jako nejvíc trpí za ten trest toho pachatele, je ta rodina, tak to je prostě daň z toho špatně vybraného partnera. Ano. Sociální systém nějakým způsobem reaguje. Ale co je podle mě tragédie, je, že nereaguje lidský společenství, nereaguje jejich okolí. A když už reaguje, tak reaguje negativně. Že no, mít někoho ve vězení je jako ostuda a tím to končí. Já bych byl rád, kdyby ti lidé kolem těch lidí, kteří mají někoho ve vězení,
aby si nejen řekli, že to je třeba ostuda, protože ona to ostuda objektivně je, ale aby z té ostudy vyvodili i nějaký další praktický kroky, nějakou další praktickou pomoc, která bohužel často se nedostavuje. Jo, že já nevidím deficit na straně sociálního systému, ale vidím deficit v oblasti občanské angažovanosti, právě v oblasti té své pomoci. Je zapotřebí, aby se sousedka zvedla, zaťukala na dveře a zeptala se, jestli ta maminka, jejíž přítel nebo manžel je ve vězení, jestli nepotřebuje třeba pomoc, jestli nepotřebuje pohlídat děti a tak dále. To je to, co tady chybí. Protože takovou tuhletu laickou pomoc ze strany okolí žádný systém jako nevynutí. Žádná hmotná nouze vám nevynahradí pomoc od souseda.